Takže dámy a pánové, při základní výběru dnešního dne byl nejlépe hodnocený víkend číslo katalogu 2, a to je víkme country v Meziboří, takže chovatelem je pan inženýr Rostin Hatlák v Meziboří. Tento víček v podstatě je takovým, řekli, typickým představitelem dobrého šarovského víka. V podstatě můžu říci, když přijde 8 metrů na plas, tak už něco přišlo. A to je v podstatě případ tohoto víka. Když vezmeme, že se narodil 47 kg, ve 220 dnech 234 kg, v 210 dnech 367 a v roce bylo naváženo 640 kg s tím pádem také zvýšení 634 cm. Přírůstek přesku byl 2008 gramů, od narození 1697. Takže skutečně momentálně jeho hmotnost se pohybuje víc jak 800 kg, měří v kříži 144 cm, má velmi dobré plemené hodnoty k přímém efektu i materiálním efektu a v podstatě je potřeba říct, že kombinace, genetická kombinace francouzského prosata z Sessionaire a Savigna. Naopak tý matka je po vynikajícím francouzském díku Empireovi a v pozici roce matky je také francouz celová. Takže je potřeba si uvědomit, že skutečně máme před sebou typického představitele kvalitního šarovského díka. Samozřejmě není by zajímavosti, že právě v loňském roce při základní výběru jeho kolobratr po Erasmusovi v podstatě byl nakoupen do inseminační stanice v Naturálu a bude působit v inseminaci. Hodnocení tohoto býka country v Meziboří bylo 9 bodů za velikost těla, 8 bodů za délku těla a 10 bodů za hmotnost. 7 body byla hodnocena střední šířka hrudníku, 9 body hloubka hrudníku a 7 body šířka délka zadní kosti. Osvalení plece a zvětů tohoto býka je výrazně nadprůměrné, to znamená 8 body. 7 body bylo hodnoceno osvalení týky a 8 body byla hodnocena i celková harmonie. Takže 81 bodů za celkový exteriér, takže vidíte, že opravdu toto zvíře je nejenom z hlediska genetického, ale i z hlediska fenotypu je velice kvalitní, takže určitě bude chovateli, který si tohoto býka zakoupí, že bude dělat určitě v dalším kolu, určitě víc než radost.